Ze Zdeňka se stane totiž teďka hard rockový zpěvák. Protože vy teďka, my musíme samozřejmě počkat ještě na Verunku. Verunka nám tam čepne vodu jenom, protože to je suchý vzduch. A já ti to mezi tím vysvětlím. Zdeňku, poslouchej mě dobře, jo. Mezi tím, než se naučíš hrát, což umí každý blbec, jako já třeba, rozumíš? To umí každý. Musí se naučit i správně pozorovat, rozumíš? Jo. Hala. Jo, to bude, potléc se do Zdeňka, jo. On to vidí, že to s tebou půjde. Tak, Verunka mi donesla vodu, Ježíš, ty jsi šikovná, moc děkuji za vodičku. Nejlepší nápoj na světě. Tak, třetí strunu od spolu napočítej. Ano. Zdeňku, a tímhletím trsátkem, tímhletím oranžovým, takovým nesmyslem budeš dělat. Můžeš trošku přidat? A ne tak rychle, o to se rychlý, rozumíš? Pomalu, slowly, děj se, tak jak to říkám. Dan. Děj se spolužáci. Se nápadně přidají. Tleskáme. Beru se nahoru. A připravme se, protože Zdeněk je král hard rocku! Přátelé, nastává, teďka basketára ti šla, to ti šlo teda. A teď nastává, já bych poprosil o takový měřící přístroj, kterým se měří hluk, decibeloměr. Saša mi ho určitě podá, nepodá? Podá. Já ho mám někde, výborně, já ho mám. Takže, já řeknu, my máme totiž za to, že jste byli takhle odvážení, pro vás připravené 2 ceny. Jedna z těch cen je CDčko, protože naše Kateřina se zúčastnila soutěže, pěvecké soutěže prestižní, která se jmenuje Czech Talent a zvítězila s vlastní písničkou i s vlastním textem. Takže vítěz dostane její první CDčko s vlastnoručním podpisem. Ten druhý vůbec nevadí, že ho nedostane, ten druhý si ho může, když se s ním domluví, tak ho určitě nějak dá nebo prodá, to nevím, nebo skopíruje. Víš to, mladí, kopíruje. Počkej, to zase nedomluvili tady. Nevadí, takže já si teďka vyzkouším, kdo byl úspěšnější. Takže až řeknu 3, budete řvát, pískat, tupat, skákat, dělat co všechno možné. Jo? Takže první bude Zdeněk. Až řeknu 3, povzbuzujte pro Zdeňka. 1, 2, 3. Verunko, já to vidím, ty normálně, Zdeněk překvapil, takže až řeknu 3, pojedete pro Verunku. 1, 2, 3. Zdenku, nedá se nic dělat, dneska to vyhrali ženské. Zdenku, takže ty vyhráváš CDčko, první CD od Kateřiny Koublákové. No, jasně. Ale to jsem tady Dneska potlesk pro kamarády a spolužáky. Byli